ti to ukazoval. Počkej. Nebo to je celý návod. Čo spustil? No ne, zahrnu, běž se zahrnu. Matka. Jakého fóra, mám. Filipe, zostav mi slova Adama. Adama, Honzo, ty pojď sem, Honzo. A najdi si hráče, hej, za tebou je hra. Pojďte hrát. Dopredu, dopredu, stávám. Hoď, Miro, jdej! Další strach, nestává. Další strach. Ah,
Všecko točím. Pojďte hrát, vylezte s náma! Kubo! Mamítka, zás do nohy! Matez, doprava úplně, dívej, tady máš úplně volno! Pojď od sebe, streč mu jenom! Streč mu! Dominiku to trvá. Nemůžem. Proč? Tady máme práci. Hej! Pojď, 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 poj
jde proti noze. To je hrůza. Ale to už je tak po třetí. Zvyšuje větr. Zasnižím celý. Životní vole. Natočíš to? On je nejmladší z nich, není? Brány za to. Pěkná kombinace. Sám! Úplně sám! Oh!
Celbuny možná, už máme konec, ne? Ty vole. Pěkně to vidím. Hodina v akci. Pane, Luka! 6 hodin! Hej, jak si dává tímto? Tímto, že? Je? No. Dal 3. Pojď, pojď, jezdí, jezdí! Kolik to mám být? Dal 3. Kolik to mám být? A ne. 3. Tak to přejít si, ale. 2-0 to vej, že? 3. 3. Jo. Pojď, já zás nabídka! Aho! Pojď mít sem! A jo, nabídka! Dobře, nevadí! Budeš trénovat teda? Ne, nevím. Co? Co? Pojď to učit chvíli. A startuj, jdej mu to! Ježiš! 7 minut, to vydržíš.
Pojď, Pájo, pojď! Pojď, tělo dej! Dobře, to je ono. Zip. Kuríš? Snažíš se schovat? Tady asi nebyl, tak to ani nenahrajeme. Katka? Lisio holka? Lisi? Pro tebe? Sudí. Díváme se na hru. Ty si mě zabije. No. Když točím, točím hovna. Natka. Ty vole. Záda. Ronaldo. Který beri? Ne. Kdy tam šel? Nevíš, kdy prošel?
Opět Lisio holka. Zamávej, Lisio. Konec! Ne, ještě ne, tam musí nastavení. Tady jsem to přesně zapl, takže tady je čas. Ještě tak 20 sekund plus nastavení. Už jde, Liso, ne tak? Co? Kamera, kamera, Mici zamávej, Jeňo zamávej, zamávej. Konec.